Ahoj, tady Meta Pavel. další týden za námi a my se pojďme podívat, co se stalo v metaverzu, co se stalo na NFT trhu, co se stalo v rámci virtuálních světů, co se stalo v rámci krypta za posledních sedm dnů. Jak jste si asi všimli, pokud jenom trošku sledujete kryptoscénu, Bitcoin za posledních 7 dnů začal padat. Propadl se o poměrně významnou část, když to není žádná tragédie. Naopak je to možná příležitost vstoupit na ten trh, byť nic z toho, co tu říkám, není finanční rada, všechno jsou to moje osobní zkušenosti a pohledy. Celkově vypadá krypto aktuálně. Takhle za poslední týden se Bitcoin propadlo o 17%, Ethereum o 25% a některé další platformy, na kterých můžou stát alternativní platformy pro Metaverse, jako třeba Solana, tak Solana se propadla dokonce o 32%, a můžete vidět, že padalo v podstatě všechno, máme tu samý červen čísla, je uh, další platforma konkurenční pro metavers, dokonce o 40%. To znamená, padalo v podstatě všechno v reakci na to, že padá Bitcoin, tak, jak to na kryptotrhu bývá. Uh, otázkou je, co na to NFTčka? Co na to? NFT trh jako takový bude pokračovat dál NFT bull run, tak jak jsme ho mohli vidět od začátku ledna, anebo se něco změní. Pojďme se na to podívat, jak to vypadá aktuálně právě teď. Každopádně můžeme říct úplně s přehledem, že leden 2022 je už teď nejúspěšnějším měsícem v historii NFTček. Sobchodovalo se uh, přes 4,5 miliardy dolarů v NFT. Uh, pojďme se zároveň kouknout na tuhletu druhou, neméně důležitou část. Uh, a tady můžete vidět, včerejšek je uzavřený. Včerejšek je uzavřený a můžete vidět, že se dostaneme, dostáváme za hladinou někdy na konec prosince. To znamená, kdybychom soudili jenom podle včerejšího dne, tak bychom mohli soudit, hele, uh, NFT Bull Run nám možná tady končí po těch, uh, po tom lednu, který vyskočil fakt vysoko a dostáváme se někde uh, na objem obchodů který tu panoval v prosinci a zase na tom nejsme ještě tak špatně, jako jsme byli například v říjnu, kde v říjnu byl vlastně takový ochlazení toho NFT trhu. Uh, takže uvidíme, kterým směrem se to vydá. Uvidíme, kterým směrem se to vydá, protože uh, tady se děje jedna věc. Jasně, je tu nějaká nervozita, protože Bitcoin a krypto uh, nám všechno padá. Na druhou stranu, Ethereum za 2500 korun znamená mnohem levnější vstup na NFT scénu, mnohem levnější nákup NFTček pro masovou populaci, která vlastně třeba zatím Ethereum nevlastnila, chtěla si koupit nějaký NFT a zjistila, že je to poměrně drahý. Tak aktuálně se NFT zlevnily. A je otázka, jestli když například značky jako Lamborghini nebo Mercedes nebo Prada nebo Adidas na svoje fanoušky komunikují hele, vydáváme nový NFT. Jestli tyhle ty fanoušky zajímá to, že kryptoměny jdou dolů, to je možná nezajímá vůbec, anebo je zajímá to, hele, to NFT je dostupný logicky, protože Ethereum je dostupný. Takže nemáme takovou překážku, takovou bariéru si to koupit, nepřipadá nám to a až tak drahý. Co se ví jistě, když jde krypto nahoru, když jde rychle nahoru, NFT trh z pravidla jde dolu. Když jsou velký očekávání, že půjde nahoru, tak jako byly v průběhu právě října, začátkem listopadu, kde všichni očekávali, že do konce roku to vylítne Bitcoin na 100 000, Ethereum na 20 000, tak tam NFT se nedařilo. V momentě, kdy začalo krypto uh, přešlapovat a v průběhu toho uh, pozdějšího listopadu a prosince už bylo vidět, že možná na těch 100 000 Bitcoin, 20 000 Ethereum se prostě nedostaneme do konce roku, tak se NFTčkům začalo dařit líp. V průběhu ledna Kdy to bylo jasné, že se tam nedostaneme a že prostě to nevyrostlo tak, jak všichni očekávali, že to vyroste do konce roku. Tak NFT uh, prosperovaly, uh, zatímco krypto mírně klesalo. Když se tam dáme celý měsíc, tak krypto nám mírně klesalo, ať už Bitcoin nebo Ethereum. A NFT u toho skvěle prosperovaly a zažili nejlepší měsíc v historii. Co udělá s tím? když je ten propad hla, jako se stal v posledních několika dnech. To uvidíme. My se pojďme podívat na jednotlivé projekty a na to, co se dělo za posledních sedm dnů právě na OpenSea jako největší burze NFT, která je s přehledem největší. Byť burza Lux Rare, o který jsme mluvili minule, tak je v komunitě poměrně populární a jejich token Lux se dostal až na hranici nějakých 7 dolarů v minulém týdnu a potom spolu s ostatníma kryptoměnama tedy začal, začal padat minimálně v přepočtu na dolar právě. Tak, pojďme se kouknout na a NFT projekty. Jednoznačnou hvězdou minulého týdne byl projekt Azuki, a, který se zob zobchodovalo přes 26 tisíc éterů a dostal se na floor price 3,95 éterů za nejlevnější Azuky. Co je to Azuky? Azuki, azuki a, je desetitisícová série NFT avatarů, který vám dávají přístup ke komunitně, je, komunitě, je to hodně komunitně zaměřen projekt. A uh, Azuki se stal hodně populární mezi influencerama. Vlastně i ten start projektu byl velmi rychlý. My jsme doporučovali uh, koupit Azuki uh, v rámci našeho Discordu uh, Futureland DAO, kde právě 12. první jsme Azuki jmenovali jako lounge dne. startoval v 19 hodin bylo to hol holandská aukce, která startovala na jednom éteru a během několika minut se taky na tom jednom éteru celá kolekce vyprodala a od té doby to z Azuky šlo už v podstatě jen nahoru, kdy minulý týden zaznamenali velkou popularitu právě na Twitteru mezi influencery a tak dál a vystoupali právě až k té floor price 3,8 a průměrný obchodovan, obchodovan ceně 5,4. To znamená, kdo jste pořídil Azuki, tak gratuluju vlastně velmi pozitivně byl přijatý i reveal, to znamená odhalení těch avatarů a kde klasicky po revealu jde na dolů, tak u Azuki šla velmi rychle nahoru právě i po tom revealu, kde výtvarně to je stvárně velmi hezky a zarezonovalo to se v té komunitou. Co se nám dál dělo v posledních sedmi dnech? Byl spuštěn nejočekávanější projekt posledního půl roku, si myslím, nebo nejvyhypovanější, bych řekl. A to bylo Hype Prime, Hype Beast, jsou to 3D avatary opic, ještě nejsou odhalení, odhalení teprve proběhne, ale to je, co se stalo, ta cena klesla nejníž pod nějaký 4 étery. Pod 5 éterů, pardon, pod 5 éterů, krátce po revidilu, teda po mintu, po tom, co se mintovaly, a pak šla zase zpátky nahoru a drží si tu hladinu a kolem 7 až 8 a éterů. A všechny hype bízce se mintovaly jenom pro whitelist členy, to znamená, nešlo to koupit veřejně, a ta cena je vysoká ten projekt byl hodně vyhypovaný, takže uh, těžko říct, jakým směrem to půjde, jestli bude ta cena klesat nebo bude stoupat. Vidíte, že přirozenějiš obchodovaný azuky bez menšího hypu a tak dál se mu dařilo v minulém týdnu líp, i když ta floor price je zatím nižší. Tak obchody byly vyšší, tak uvidíme. Uh, dál Ozzy Osborne vydal svoje CryptoBets, jeden z velmi očekávaných launchů, netopíry, který můžou kousnout ostatní prémiový blue chip projekty a vytvořit tak speciální NFT. Další projekt, který, který překonal možná očekávání, nebo byl tak jako přišel z ničeho nic a vyhoup se až ke třem éterům je Lil Heroes, takovýhle malý hrdinové. Zase se čeká na reveal, vyšle minulý týden. ale už jsou docela drahý. Tak, co bylo hodně zajímavý, co bylo hodně zajímavý za mě, za minulý týden jsou dva projekty, na který jsme taky na oba upozorňovali na našem Discordu, Futureland DAO a oba jsou aktuálně cenou nad nad tou cenou mintu. Fullcent Metacard jsou, je vlastně karta, která dává přístup. Stojí zatím skupinka youtuberů, který mají opravdu miliony odběratelů na YouTube na několika kanálech a plánují další velký velký věci, další velký projekty a toto by mělo dávat přístup ke všemu, co udělají na webu 3.0 ke všemu, co udělají v metaverzu takže je to takový ten koncept mám už velkou komunitu z webu 2.0 chystám se dělat projekty na webu 3.0 chystám se vstoupit do metaverzu NFT světa tohle to je první možnost koupit a dávám to přístup ke všemu, co budu dělat v budoucnu takže vydali 10 000 karet a aktuálně floor price 1,14 a jsem zvědavý, kam se to bude dál vyvíjet. A pak tu máme Metroverse. Metroverse chystá blockchainovou hru, Blockchainovou hru uh, inspirovanou SimCity, tak uvidíme, uh, co přesně se z toho vyvine. Každopádně je to zajímavý projekt, protože to není další kopie nějakých opic nebo něčeho takového, ale je to, je to víc originální. Uh, vypadá to, že by to mohlo být cool. To znamená jeden z hlavních projektů, který se spustili v minulém týdnu a který zatím si drží svoji cenu kolem jednoho et. No a to je asi všechno z hlavního dění v rámci jednotlivých NFT projektů. Pojďme se kouknout na nějaké novinky. Na novinky, které se staly, staly se velký akvizice, staly se velký oznámení a tak dále. Ještě předtím vás chci pozvat, stalo se taky to, že jsem spustil uh, tuhle tu stránku pro chystanou knihu. Pro chystanou knihu Metaverse přichází, což bude první kniha o Metaverse v češtině. Uh, dozvíte se tam, jak NFT virtuální realita změní svět, jak být u toho, Uh, co reálně bude znamenat NFT, digitální vlastnictví pro budoucnost? Jakou roli to bude hrát na sociálních sítích, kdy nahradí virtuální nebo rozšířená realita smartphony, monitory, tak jak je známe dnes? Uh, jak nejlíp porozumět tomu, co reálně přinese Web3.0? A jak naskočit na ty trendy včas, uh, ať už jako soukromá osoba nebo jako někdo, kdo dělá svůj vlastní biznis? Uh, Ukážeme si do detailu revoluci a finanční příležitost, která nás čeká v příštích 3, 5, 10 letech. Kniha vyjde velmi brzy. Pokud chcete být u toho, pokud chcete, aby vám neunikla, uh, jděte na kniha.metavers.cz a tady vyplňte svoje křesní jméno a e-mail a neuteče vám nejen kniha, ale zároveň vám vždycky jednou týdně budu posílat i tyhle ty NFT video shrnutí do vašeho e-mailu. Takže no, to je jedna z osobních novinek, kterou chystám pro vás. První Metaverse knihu a v češtině bude to stát za to, kniha.metaverspřichází.cz A teď už pojďme k těm velkým oznámením velkých společností. To znamená Coinbase, největší kryptoměnová burza, chystá svoje vlastní NFT tržiště, to už novinka není. Co je novinka, že se spojili s Mastercardem, aby šli NFT kupovat kartou. To znamená, aby šli NFT koupit rovnou za dolary, bez nutnosti, bez znalosti, uh, nějakých kryptoměn, bez řešení, jak si koupit etery a tak dále. A to je jedna z těch novinek, která mi dělá otázku, jestli skutečně NFT, NFT trh nutně musí reagovat na kryptoměnový trh. Uh, právě díky všem těmhletěm oznámením. V momentě, kdy si budou lidi moc koupit NFT kartou, vstoupit na ten trh, Možná už by to tak závislý být nemuselo. Je to otázka. A další oznámení. Twitter implementuje NFT profilové obrázky, to znamená přihlásíte se svojí Metamask peněženkou, ověří to, že NFT skutečně vlastníte a budou v takovémhle hexagonu ty NFT profilovky. Takže takovýhle upozornění začalo vyskakovat na Twitteru, možná jste ho viděli taky. A další věc, stejně tak Meta, neboli Facebook, prohlásil, že integruje NFT do Facebooku a Instagramu. A to hnedka v několika, v několika využitích, za prvé, samozřejmě profilovky nebo možnost sdílet své NFT, kdy ta sociální síť ověří, že ho skutečně vlastníte, že ho máte ve svý kryptoměnový peněžence. A druhá věc, mluví i o možnosti vytvářet a prodávat a obchodovat s NFTčky skrze jejich platformy. Ale nejsou žádný přesně data, časy, kdy by to měli spustit, ale každopádně se mluví o tom, že o tom pracují, že se to chystá a, a že se na to můžeme těšit. A to jsou další věci. V momentě, kdy NFT budou obchodovan na Facebooku, Instagramu, a v momentě, kdy reálně budou používan na Twitteru a tak dále, tak to vyvolává několik otázek, několik otázek, nad kterými je zajímavý se zamyslet. A Jedna z nich je zase závislost na kryptu. Opravdu budou NFTčka navždy závislí na kryptu? Nebo se stane to, že uživatelů NFTček najednou bude víc než krypta a skrze NFTčka se budou seznamovat s kryptem, místo aby tomu bylo naopak, že přes krypto přicházejí do NFTček. To je, si myslím, dobrá otázka, protože NFT se točí kolem kultury, NFT se točí kolem značek, NFT se točí kolem influencerů a sociálních sítí a krypto je jenom nějaká technologie, která je umožnila a která je zprostředkovává. Ale je otázkou, jak dlouho ještě běžný uživatel NFTček bude vědět, vlastně o té technologie pod tím, o tom kryptu, o tom, na čem ty NFT stojí a co vlastně umožňuje, aby existovaly. Protože z uživatelského hlediska to uživatele vlastně nemusí zajímat a čím víc to bude integrovan do běžných platform, a čím víc o tom budou mluvit běžní influencery a značky, tím méně toho uživatele bude zajímat právě ten technologický základ toho NFT. Pak jsem tady dal Washington Post, kde hezky, mají hezký nadpis. Proč Twitter a Facebook prostě vstupují do NFT vod? Protože Milujeme status symboly. To znamená, protože rádi ukazujeme, co vlastníme, rádi se tím chlubíme, rádi se s tím stotožňujeme, rádi se necháme reprezentovat tím, co vlastníme. A NFT jsou možnost, jak to dělat digitálně, ať už jsou to NFT avatary, ať už jsou to NFT nemovitosti, ať už je to třeba nějaká digitální móda, která určitě v brzký době přijde a můžeme se na ní taky těšit. Takže, Tohle jenom v rychlosti a potom další velká novinka. Microsoft kupuje Activision Blizzard, jedno z největších tvůrců videoher a zaplatí za něj 68,7 miliardy dolarů. Šéf Microsoftu prohlásil, že právě herní průmysl bude hrát důležitou roli v rozvoji metaverzu a právě i se zaměřením na metaverse. Microsoft dělá tuhle tu obří transakci, jednu z největších transakcí vlastně celkově a největší, historicky největší transakci v herním průmyslu. A takže to jsou veliký posuny k adopci metaverzu, NFTček a tak dál a pak Uh, nějaký dění na Twitteru. Pojďme se podívat na pár značek, které vstupujou uh, do NFT světa za poslední týden. Máme tu Lamborghini, který chystá svoje první NFT. NFT To The Moon od Lamborghini. Ano, skutečně, ty firmy, která uh, vyrábí ty auta, což dává smysl, protože. A uh, Protože fráze ven lambo doslova zlidověla na kryptotrhu, takže myslím, že uh, je to dobrý a zajímavý krok. Uh, co tu máme dál? Mercedes-Benz se svým terénákem G-Class rovn, rovněž vstupuje do NFT světa a vytváří projekt. Uh, ve spolupráci s dalšími lidmi se NFT světa. Právě ohledně tohoto auta. Tak, pak tu máme Pradu, která ve spolupráci s Adidas spouští nový NFTčko. Co se dělo dál? Velký skandál kolem influencera Bennyho, jeden z top NFT influencerů, který byl vždycky trošku kontroverzní, a, který vystupuje jako anonymní influencer, to znamená nebylo známo, kdo to je. A, jiný anonymní účet se pustil do Bennyho, zkoumal ho, proskoumal, kdo to pravděpodobně má být a, a spustil vlastně zveřejnil velký thread, to znamená Twitter vlákno, kde píše o Benim a říká, že stál za spoustu různých krypto skemů a že, že vydělává vlastně na tom, že o něčem prohlásí, že je to skvělý, lidi to nakoupí a on to prodá. To znamená pump and dump schémata. To znamená, Benny se ohrazuje, že je to úplná blbost a že buduje smysluplné projekty, což určitě stojí i za nějakýma smysluplnýma projekty, jako například Wolfgame a další. A na posledních pár dnů se odmlčel, řekl, že se k tomu vyjádří a pár dnů teďka od 18.1. mlčí. Pozor na to, že ne všechno, co řekne nějaký velký influencer. Je opravdu dlouhodobě hodnotný. A opravdu jeden z nejlepších způsobů, jak můžou ty vel, velcí influenceri vydělávat peníze, je přesně tady to pump and, and dump. To znamená, oni řeknou, že je něco skvělý, ta jejich obrovská komunita, 176 tisíc lidí, kteří se věnují kryptu a NFTčkům, prostě jde, začne to kupovat, to znamená, cena jde nahoru a on to může ve správný čas prodat. Neříkám, že to dělá Ben, já ho mám vlastně docela rád, protože spoustu těch typů, který dával, byly i velmi přínosný, ale je to kontroverzní osoba a, a, dost velká část NFT komunity ho ráda nemá. Celkově anonymita na webu 3.0 je za mě velká otázka, jak se tohle to bude vyvíjet, jak tohle to bude fungovat, protože má to svoje klady, ale má to svoj, i svoje zápory vzhledem anonymním projektům, který vznikají, k anonymním influencerům, který můžou obohacovat primárně sebe a tak dále a tak dále. Lidi, když jsou anonymní, se chovají trošičku jinak a je otázka, co to pro Web3 bude znamenat a jak se právě ta anonymita bude do budoucna vyvíjet. Tak, co tu máme dál? Dál tu máme poměrně hezkou Poměrně hezkou ukázku ze světa LeapN, což je Metaverse projekt, jak lze koupit NFT přímo v tom světě. To znamená, já to pustím ještě jednou, máte tam NFT, máte tam NFT, koupíte ho, potvrdíte v Metamasku, celý to běží, ten svět v prohlížeči, dostanete jetpack a rovnou s ním můžete lítat a můžete s ním letět třeba někam kde by to vůbec nebylo přístupný pro vás, pokud byste tenhle jetpack nevlastnili, pokud byste nevlastnili tohleto NFT, takže vám může dát nějakou opravdovou utilitu, opravdový přístup někam, kde to jinde třeba není dostupný. Takže taková drobná hříčka, ale o, zároveň zajímavá ukázka toho, o, jak to do budoucna může vypadat. A celý to běží v prohlížeči, takže je i otázka, jestli do budoucna... Jestli se nestane to, že stejně jako dřív jsme vytvářeli weby, o, tak o, a prostě na přelomu tisíciletí, každý potřeboval vytvořit svůj web, některý lidi ještě nevěděli, že to potřebují, a tak dále, a tak dále, tak jestli to nebude podobné s tím, akorát, že si budeme vytvářet svoje vlastní metaverzy, svůj vlastní virtuální svět pro vaší značku, pro vaši firmu, o, pro vaše potřeby a Leap in je právě platforma, která umožňuje tyhle ty virtuální světy vytvářet pro jednotlivý projekty. A, takže tohle to je další věc, co jsem vám chtěl ukázat. A poslední věc. A, jak nestratit peníze v tomhle NFT bullrunu? Protože, jak jsme říkali, i poslední den obchodů nám na to ukazuje. NFT bullrun v lednu možná se chýlí krátce ke konci nemyslím si k nějakému jako tvrdýmu a několika měsíčnímu konci, to si myslím, že spíš ne, uh, byť stát se může cokoliv, ale minimálně k nějakému párdennímu ochlazení. A je otázka, jestli pak krypto nezačne stoupat a, a neochladí to právě ne v té trh na další dobu, to uvidíme. Jak nepřijít o peníze v bullrunu? Uh, je důležité si uvědomit, že možná velká část z vás začala třeba obchodovat s NFT v lednu nebo v prosinci. Prostě to zažíváte poprvé a máte pocit, že všechno jde nahoru. Všechno jde nahoru rychlým tempem. A že cokoliv koupíte, tak jste na tom vydělali spoustu peněz. Že to vlastně je extrémně jednoduchý vydělávat na NFT trhu peníze, že že projekty se zdvojnásobují, strojnásobují, z desetinásobujou a že vlastně nestíháte kupovat, že jste udělali chybu, že jste nekoupili tohle a tamhle to. Až to pak vede k tomu, že lidi kupují úplně všechno, myslej si, že všechno funguje. Ten cyklus funguje nějak takhle. Přichází čerství peníze na ten trh, který nejprve jdou do těch blue chip projektů, to znamená do těch nejdražších projektů, jako jsou třeba board Apes, jako jsou třeba Mutant Apes, CryptoPunks a skutečně na začátku tohohle cyklu Bored Apes vyrostly na floor price 85, Mutant Apes šly z ceny nějakých... 3, pak 5, 6, 7 éterů až na 15 éterů. A to, že to takhle roste, vede k jedné věci. Lidi, lidi, vlastně vydělají peníze na tom blue chip, na těch drahých projektech a pak to dávají do těch středně drahých projektů, do nových mintů a tak dále. A pak to dávají už do úplných blbostí, až to, vycne, až to celý vyschne, až to celý vyschne a nejsou už ty volné peníze, tak vám zůstanou v ruce ty NFTčka, a který v takovém případě vám nezbyde než držet do dalšího cyklu, protože najednou nikdo nekupuje, najednou je nikde ne nikdo nechce a riziko obchodování s NFT je, že se jich nezbavíte tak snadno jako kryptoměny. Nemu nemůžete to jen tak prodat na burze. Musí se najít nejdřív kupec, abyste to mohli prodat. To znamená, ta likvidita je tam výrazně menší, a a vlastně mimo ten NFT cyklus může být extrémně těžký některý NFTčka prodat, a protože prostě nejsou kupci. Nikdo je v tu chvíli nechce kupovat rozhodně za cenu, za kterou jste je koupili nebo za kterou je chcete prodat. To znamená, v momentě, kdy to jde dolů, ten beer market, je, může být děsivý, zvlášť pokud jste to nezažili, anebo pokud máte peníze v nekvalitních projektech. Může to jít dolů 30, 50, 80%. A může to jít úplně na nulu a právě nekvalitní projekty, kde se na to vykašle tým, kde se to neposouvá dál, kde už nepřijde nic nového, tak se v dalším cyklu vůbec nemusí probudit a můžou na tým nula zůstat. Takže to je důležitý a, si a, uvědomit, uvědomit v momentě, a, kdy... Kdy s NFT uh, obchodujete? Mít dlouhodobý NFT, ale opravdu jenom ty kvalitní projekty, ty kvalitní projekty, na který vsázíte, že prostě v průběhu příštího roku, dvou let, tří let to ten tým bude posouvat a vytvoří nějaký projekt, který má reálnou dlouhodobou přidanou hodnotu. Takové NFT za mě jsou super, ale samozřejmě 90% věcí na tom NFT trhu který vznikají jako takzvaný cash grabs, to znamená někdo chce rychle vydělat peníze, tak na tom se dá zbohatnout nějakým rychlým flipem, rychlým obchodováním, koupím dole, prodám nahoře. Ale když vám to zůstane v ruce, tak docela hrozí, že přijdete o peníze. A obchodování NFT je každopádně a vysoce rizikový a doporučuji se zaměřovat právě spíš na ty kvalitní projekty a i tak. Je tam to riziko, a v momentě, kdy se ten trh ochladí, tak to zdaleka není taková jízda, tak to zdaleka není taková raketa nahoru, jak jsme mohli vidět právě v průběhu ledna. Takže to jenom připomínám, protože například. Právě i třeba v tom říjnu nebylo zdaleka tak jednoduchý obchodovat se NFTčky, vydělat na tom a některý, některý projekty se stále ještě nedostaly na srpnový ceny tak, jak stály v srpnu při uh, posledním bullranu právě před tím lednovým. Takže dávejte na to dobrý pozor, přemýšlíte, přemýšlejte, do čeho jdete a spíš než bezhlavý nakupování je důležité to sledovat, učit se, a nechat si likviditu, nechat si étery právě na nějaký, na nějaký ten beer market, to znamená, to znamená v momentě, kdy to bude dole, protože tam jdou udělat hezký nákupy. Když je to dole, pak to jde nahoru. Tak tady můžete koupit kvalitní projekty velmi levně a tady je draze prodat. Tím je to pro dnešek všechno. A ještě jednou připomenu, pokud jste zvědaj, zvědaví na moji knihu, určitě jděte na adresu kniha.metavers.cz a zapište se tady na whitelist. Nejenom, že budete vědět o knize jako první, ale ale vždycky jednou týdně vám pošluji další hodnotu právě schrnutí celého metaverse trhu, toho, co nás čeká, toho, co se děje právě teď. Mějte se skvěle a uvidíme se u dalšího týdne v metaverzu.